Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Tentokrát to bude replay s tankem Leopard, což je desítkový německý metko na velmi dobré mapě pro tento stroj, a to na mapě Doly. Mám v četě Grilla, což je úplně nejlepší kombinace, protože kdyby to PTAčko, který jsem tady teďka trefil, se mě neleklo a jelo na kopec, tak ho ten četař v Grillovi bude moct krásně střílet. Jinak četař, je nás opět o Kubu, což je můj hlavní četař, no hlavní. V podstatě nejezdím čety s nikým jiným, takže mu už říkám jménem v těch videích, tak snad víte aspoň o koho jde. Tady jsem dal ráno padině, měl jsem štěstí, ona mě dingla na můj hodně uhlovaný vrchní plát. Ten vrchní plát má tuším, a teď nechci kecat, 45, 50, 60 mm, ono pod nějakým úhlem to dokáže dingnout. No a ta padina tady byla docela smutná, teď mi sice dala ránu a dala mi i drivera, kterého jsem si teď neopravoval, protože to nemá cenu. A tu padinu jsem tady hítem do vrchního plátu potrestal za svoji drzost, že mi právě poškodila. Nebo respektive zabila, zranila z řidiče. Opět tady využívám toho velmi, velmi dobrýho DPM toho stroje, prasátko na track bez problému. A rovněž výborné deprese, která je, pokud se nepletu, 9 stupňová u tohoto stroje, což je dost. Proti sobě máme jinak dobrou četu IS7, takže si na ně dávám pozor, snažím se nedělat zbytečné chyby. No a teďka ta S-tovka tady udělá úplně blbost, najela moc. A jsem jí dal teda track, on se musel opravit, tím pádem si vyplácal opravy. Tady opět další track do IS7, aby se nemohli dostat sem za mnou nahoru. A zároveň si dávám pozor, abych byl pořád krytý a aby na mě nemohli střílet. Tady jsem to bohužel už si věl moc, takže jsem sice ránu dal, ale byla mi i opětována s pásem, takže jsem momentálně bez oprav. A když jsme u těch pásů, tak opět dávám praseti track a udržuji si ho na permatracku. Nicméně, on se stihl nějakým způsobem opravit, začal se na mě točit, ale já jsem si nabil hýta a dal jsem mu ránu do spodního plátu. Tady jsem chtěl doklepnout to pétáčko, který mě znova dinglo, bohužel jsem ho netrefil, trefil jsem tu skálu přede mnou. A teďka už tam nebudu výjíždět, protože bych už dostal určitě o těch IS7. Proto to udělám radši tak, že si najedu sem dozadu, zabiju to PTAčko, zabiju nejdřív IS7, pardon, PTAčko mě znova ocinká, to už je třetí rána, kterou mě to PTAčko ocinkalo, zabiju PTAčko. Teďka udělám takovej malinko, pokud se nepletu, YOLO jump na tu IS7. Jo, teďka udělám YOLO jump na tu IS7, dám jí ránu hítem do zadku věže. No a pokusím se ho zabít. Doufal jsem, že mi padne roll, což bohužel nepadl, tak jsem na ně tak nějak jako trochu spadnul. Doufal jsem, že ho zabiju svým tankem, tím, že na něm jakoby jsem visel. Čítaš mi tady pomohl s tou IS7 a zbývá tady IS8, do který si dám dvě rány a Kuba potom teda doklepne. Takže jednal se o narozeniny s tímto strojem, takže Ace 5500, skoro 12 000 expů a 180 000 kreditů, takže velmi povedený narozeniny. Já 5,5, Kuba 2,5, pak IS7, docela dobrý tým. Tady vidíte 2500 fríček, protože jsem měl zaplay ten veliký booster na fríčka. Takže když jsou pětinásobky a zapnete ty velký boostry, tak ty fríčka se opravdu, opravdu sypou. Tak jo, já vám teda moc krát poděkuju za sledování, budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa, uprostřed máte teda tlačítko odebírat, abyste nepřišli o další videa z mé tvorby a kolem máte další tři videa, tentokrát to budou tier 10 povedené replay, na které se můžete podívat a ohodnotit. Tak jo, ještě jednou vám poděkuju za sledování, já jsem Xero a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.